Vítám vás od dnešního návodu, ve kterém vám ukážu, jak uplést roztomilé rukavičky pro nejmenší. Ideální pro miminka ve věku 0 až 3 měsíce. Tyto rukavičky nejsou jen praktické, ale i nádherným dárkem. Použila jsem jehlice číslo 3 a kvalitní přízi Himalaya Everyday Classic, která je měkká a příjemná na dotek, ideální pro citlivou pokožku miminek. Dále jsem použila plastovou jehlu s velkým okem na sešívání, háček a nůžky. Doufám, že vám pletení rukaviček přinese radost a nezapomeňte se podívat i na mé další tutoriály pro další pletené poklady. Na dvě jehlice si naberu 29 ok. Teď začnu plést první řadu hladce, s tím, že si na každou jehlici přepletu 7 ok. Na další jehlici dalších 7. Na dalších 7. A na další zbylých 8.
osmé oko z poslední jehlice si přesunu na první jehlici. Tohle očko přes něj přetáhnu a tím pádem si uzavřu práci v kruh. A pokračuju v pletení druhé kruhové řady, která se plete hladce. Dávám si pozor, aby se mi jehlice nepřekřížily. Tady budu načínat třetí kruhovou řadu, která se ještě taky plete hladce. To byla třetí kruhová řada. A tyhle tři řady byly pleteny hladce. Další tři řady budu plést obratce. A další dvě řady ještě obratce. A takhle budu pokračovat. Tři řady hladce, tři řady obratce a upletu celkem 18 řad. Tři kruhové řady hladce, tři obratce, tři hladce, tři obratce, tři hladce, tři obratce. A dále si vypletu dírky na protažení šňůrky na zavazování.
pokračuju v pletení ještě dvou řad obratce. Tři hladce, tři obratce, tři hladce, tři obratce, celkem 18 řad. Mám upleteno 18 kruhových řad. Tři hladce, tři obratce, tři hladce, tři obratce, tři hladce, tři obratce. 19. řadu upletu hladce. Tak to byla 19. řada hladce. Tak teď si vypletu dírky na zavazovačku. Dvě oka spletu hladce. Nahodím. Dvě oka hladce. Nahodím. Dvě hladce, nahodím a jedno hladce, tak aby mi zase na jehlici zůstalo 7 ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A pokračuju. Dvě oka spletu hladce. Nahodím, dvě oka spletu hladce, nahodím, dvě oka spletu hladce, nahodím a jedno hladce. Tak to byla 20. řada, ve které se vyplétají dírky na zavazovačku. V 21. řadě pletu všechna oka hladce. I ta nahozená. Tak to byla 21. řada. A teď si upletu ještě tři kruhové řady obratce. Pokračuju třemi kruhovými řadami obratce. Tři řady obratce jsou upletené a dále budu pokračovat 20 kruhovými řadami hladce. Takže pletu hladce dokola 20 řad. Mám upleteno 20 kruhových řad jen hladce. A od 21. řady budu oka ujímat. Z jedné strany s náklonem vlevo a z druhé s náklonem vpravo.
ujímat budu tímto způsobem. První oko upletu hladce a dvě oka spletu za zadní nitku. A to mi bude tvořit náklon vlevo. Dále pokračuju hladce až na konec jehlice. Na další jehlici pletu hladce a nedopletu tři oka. Tady si spletu dvě oka s náklonem vpravo, takže si je naberu tady takhle zezadu a spletu. Další oko upletu hladce. Oka na třetí jehlici budu splétat stejným způsobem jako na první jehlici. První oko upletu hladce. Dvě oka spletu za zadní nitku s náklonem vlevo. Pletu do konce jehlice. A na čtvrté jehlici budu splétat oka jako na druhé jehlici. Takže si pletu do konce a nedopletu tři oka. Spletu s náklonem vpravo. A poslední oko hladce. A dále budu pokračovat zase stejně. Na první jehlici první oko pletu hladce, dvě oka splétám s náklonem vlevo, takže za zadní nitku. Dopletu do konce jehlice. Oka na druhé jehlici pletu hladce a nedopletu tři oka. A tyto dvě oka spletu s náklonem vpravo. Poslední oko hladce. Na třetí jehlici pletu stejně jako na první. První oko upletu hladce. Dvě oka spletu s náklonem vlevo, pletu do konce hladce a na čtvrté jehlici pletu stejně jako na druhé jehlici. Pletu hladce a nedopletu tři oka od konce. A tato dvě oka spletu s náklonem vpravo. A pletu hladce. A tímto způsobem
Budu plést a ujímat oka až do té doby, dokud mi na každé jehlici nezůstanou dvě očka. Pak si práci ukončím. Tak mám dopleteno a na konci mi zůstalo na každé jehlici po dvou očkách. A vršek rukavice si takhle stáhnu dohromady. Navleču si jehlu, vršek hezky stáhnu a začistím dovnitř. Tak ještě si tady začistím okraj. Teď si ještě udělám kroucené šňůrky na zavazování. A rukavičky budou hotové.